Letí to letí, milí diváci a čtenáři. Týdeník Jalovec pro vás připravil letos již 23. vydání. Tohoto v okresu nejčtenějšího periodika. U přehledu toho, co v něm naleznete, vás vítá Barbora Štach. Zejména pro obyvatele Vsetína jsou určeny informace, jaké komplikace v dopravě způsobí rekonstrukce křižovatky u Růžičků a také proč není zájem o městské podnikatelské byty. Nejen Mezříčané si jistě přečtou, jak dopadl zásah policejních těžkooděnců proti vyloučeným studentům, kteří si tu přišli vyřizovat účty s pistolemi v ruce. Tři největší města našeho okresu dlouhodobě sužuje dopravní situace. Rožnový možná překvapivě vyřeší tunelem. Sportovní části pochopitelně vévodí končící fotbalové soutěže, v nich se rozhodne, které týmy postoupí a budou slavit, a naopak o těch, které se stoupí. K tomu všemu jako vždy spousta kultury, zábavy a nějaké to ponaučení. Krásné následující dny s Jalovcem v ruce vám za celou jeho redakci přeje Barbora Štach. Pro Valašsko jsou typické tři věci. Slivovica a Jalovec. Jalovec vychází každé úterý.